Nazdar lidi, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme update, na který jsem se strašně moc těšil, protože jsou tu obrovské novinky. A jak jste mohli vidět teďka v takové jakoby mini ukázce, tak jsme dosáhli klanu 4, což je opravdu strašně super. Hned si ukážeme výhodičky. Jak vidíte, tak máme přesně 100 XPček klanu 4. A vlastně nebo to, že klan level 4 můžete donatovat 6 trupů, což znamená, vlastně, že když má někdo request, tak můžete dát 6 těch. Prostě tady to nemůžu třeba ukázat. Máte, tady vidíte, tak já mu dám 6 barbarů. Vidíte, že tady už byste skončili u 5, ale máme, můžeme dát 6. Takže takhle to funguje. Máme tady, prohráli jsme teda clan war. Máme tady nějaký clan war loot. Takže si ho hned sebereme, protože si ukážeme teda ten update. Takže si rozklikneme menu a hned jako první, což je asi nejdůležitější věc, si ukážeme v nastavení, co znamená change name. Vlastně překladu je to změnit jméno. A ano, můžete si opravdu v Clashku změnit jméno, je to dostupný od Town Hallu 5, ale změnit jméno si můžete jenom jednou. Takže uvedu příklad, když si třeba někdo dá jméno, já nevím, nějakou sprosťárnu nebo nějakou kravinu, kterou namačká na klávesnici, pak začne být v Clashku dobrý, začne ho to bavit a bude mu strašně líto, že má takovýhle jméno, tak díky právě tomuhle si ho může změnit. Ale jak říkám, jenom jednou za celou dobu, co hrajete Clashko, takže si pořádně rozmyslete, jak se budete jmenovat. Třeba tady Petráček, to si určitě víte, jak se jmenoval, jmenoval se jenom Petracek s, malkým, s malým P, a už si přejmenoval na Player Petráček, Player Petracek teda. Pak tu máme ještě víc lidí, co si tady změnili, už se chlubili v klanu. A jelikož král Ogakor už teďka zmizí, tak si to přejmenuju na doogi.cz, aby... takže tímhle bych chtěl oficiálně prohlásit, že už se nebudu jmenovat král Ogakor, ale doogi.cz, takže kdybych sem přišel náhodou do nějakého klanu, ve kterém mě budete znát, tak abyste si nemysleli, že jsem nějaký fake, jo. Tak. Tady vidíte change name, takže si můžeme změnit to jméno, ale tady v tomhle červeném je napsáno, že pozor, jméno si můžete změnit jenom jednou. Tak, já teda napíšu důkladně a pomaličku. Tak, je to tam pěkně tlustě, vy to asi nevidíte, ale opravdu je to tam pěkně udělaný. Sundáme tu klávesnici dolů. Takže teď přišel ten bahný okamžik. Tak. Teď to po nás chce ještě potvrzení, že opravdu chceme tohle jméno. A teď tu ponést další potvrzení, protože přece jenom změna jména je hodně důležitá. Takže tady píšou, opravdu chcete změnit jméno? Vaše nové jméno bude doogi.cz. Napište confirm a potvrďte tlačítkem. Takže musí to být velkým ještě. Takže... Je to tady, dámy a pánové! Your name has was changed! A jsme doogi.cz, tak napíšeme schválně si všimnou. Jenom takhle rychle. Tak, teď mě uvidí jako doogi.cz. Doufám, že nikoho nenapadne kopírovat jméno jakýhokoliv youtubera, ať to bude nějaký zahraniční nebo tak. Nevadí. Takže napíšeme pozdravte do videjka. Tak. Takže to by bylo. Uvidíme, jestli někdo pozdraví. Takže Lujo6, nevím, jestli to je Rvdyka. Každopádně zdraví Mr. Illuminát, Danca Seklol, Luďas,
Luďa si hned všiml, ty jsi změnil jméno, ano, změnil. A Luďa, zdraví. Tak. Vždycky se podíváme a budeme pokračovat. A hned si můžete všimnout, že se to zatemnilo. A napíše vám to, už jste si změnil jméno jednou, takže jako už to víckrát nepůjde, takže... Je to smutný, já vím. Každopádně máme tu úplně obrovský novinky a hned si o nich povíme. Takže jako asi největší novinka je, že přibyla nová Defense, o který moc lidí neví, takže si ji hned ukážeme. Teďka jsem si dával farm etiky, aby jsme si ji mohli postavit. Není vůbec nějak drahá, stojí 500 tisíc, akorát, že se staví jeden den. Na misi klidně takhle ke kraji, to je teďka jedno. Určitě to speedovat za gemy, zase jako, já vím, že je tohle důležitý video, ale ty gemy se šetřím na buildera, takže za tohle to fakt utrácet nebudu. Ale můžete si všimnout, že to můžeme i rotovat, a je to z jednoho prostého důvodu, protože tady ta defense je vlastně to, jmenuje se to Air Sweeper, ale je vlastně o to, že to funguje jenom na vzdušné trupy, nemá to žádnou damage, takže vy si to dáte kamkoliv do basky, má to takovýhle dosah, já to dám třeba takhle a narotujem to takhle, abyste viděli ten dosah. Nějaký dosah to má, je to docela dobrý, typoval bych jako Architaura, možná. A když se na to takhle podíváme, tak si říkáte, co to je a proč to je jenom do tohohle směru. Je to jednosměrný, dá se to právě že rotovat. A jde vlastně o to, že tam přiletí ta vzdušná trůpa a tady to se na to otočí, na tu trůpu, a neubírá to, ale odfoukne jí to. Vy tady teďka uvidíte fotečku, jak to vypadá. No a teďka si ještě tam máte videjko, který není moje, tak doufám, že to nebude copyright, ale máte tady kratoučký videjko, jak to bude vypadat. Takže hop. Teď jste viděli videjko, jak to asi tak vypadá, akci, tady ten stroj, takže je to opravdu mohutný a když si rozklikneme nejlepší hráče, tak si můžeme podívat, protože ten první už to má postavený a nejenom, že to má postavený, ale má to i vyupgradovaný. Takže maximální level je level 6, tady ten hráč to zrovna nemá, já jsem si vzpomněl, že on to nemá. Tak, a tady ten hráč už to má, můžeme se na to tak podívat, má opravdu pěknou bejsku, to jako takhle ukážu, tohle by se hezky lutilo. A tady to, jak to problikává ty stěny elektricky, to je opravdu pěkný. Tak, ale nás zajímá jediný tady to. Vlastně na maxu je to na levelu 6, můžete vidět, že už to není červený, ale bílý, takže jak už to funguje. A vidíte, že to má jakoby sílu odpružení, ne odpružení, jako odtáhnutí pryč. A vlastně když to funguje, jak jste mohli vidět v tom malinkým videíku, tak to funguje na, že to jakoby začne útočit a tu trupu to odfoukne o 3,6, jakoby, nevím jak by vám to řekl o těchhle destiček, tady vidíte úplně takový ty miniatur, vy to nevidíte, ale prostě když stavíte bejsku, tak tam máte takový ty čtverečky, podle kterých to posunujete, takhle ty budovy, tady vidíte, jo, tady je to vidět, takovýhle čtverečky, tak to došáhne raz, dva, tři, 3,5 čtverečku to došáhne jakoby, teda je to od to, tak došáhne to mnohem víc, došáhne to 1 až 15 těch, tady těch, a jako pošle ho to dozadu o 3,5 těch kostiček, jakoby těch dílečků, takhle, těch dílečků, takže je to na maxu na 6 a vypadá to opravdu, opravdu pěkně. To jste se hlavně ptali právě, že jako v klanu se hned spustil velký tým, rozhovory o tom, jako co to je, jak to funguje, ježiš, já bych si to chtěl koupit a takovýhle, tak doufám, že jsem vám to tímhletím jakoby vysvětlil, co to je. A už jsme si to dali stavět, takže tady se píše jako různě o tom, že to je
odemknutý třeba od Townhall 6 a při upgradeu to dává větší jakoby sílu a tak. To je prostě takhle různý. Tak, pak je tady jako, že to funguje jedním směrem, že si to můžete otočit. Pak je tady zase napsáno, že to nedává damage, ale jenom to... Takže jsem zpátky, bohužel se mi vypl mobil, byl vybitej, ale pokračujeme. Takže skončili jsme u novinek. Tohle by byl teda ten Air Sweeper. A pak jste se hodně lidí se ještě ptá, co je to ten klan Bookmars, tak Bookmars spíš, Bookmarks, pardon. To si hned vysvětlíme. Jde vlastně o hodně jednoduchou věc, že si můžete vlastně udělat, jak bych to nazval, takovou jakoby záložku klanu, který máte jakoby spřátelený. Já vám to hned ukážu, prostě tady jako si přidáme Bookmarks, takhle. A hned vidíte, že se tam přidal ten klan. Náš klan se tam dávat nebudeme, to je hodně zbytečný. Ale podíváme se na klan CZSK YouTubers 2, protože je to naše akademie, že jo? Tady můžete hned vidět, že se mi změnilo to jméno, což je úplně super. A my si najdeme teda tu akademii, tady od Aldorixe, takže děkuju Aldorixi. A hned můžete vidět, že tady napravo nahoře u infa je taková jakoby... Jak jsem říkal, záložka, na tu kliknete, ono se napíše Bookmark Edit a rozkliknete si zase váš klan. A jak můžete vidět, tak si dáme Bookmarks a zůstane vám tady ta CZSK YouTubers 2. Což znamená, vysvětlím to jinak, že třeba když se vám strašně líbí nějaký klan, který je třeba od levelu, vymyslím si 50, vy jste level 49 a oni vás tam nevezmou, tak si řeknete, tyjo, do toho klanu bych chtěl. Tak si to ten klan takhle označíte, abyste ho nemuseli každý den hledat, když se na něj budete chtít podívat. Prostě takový jakoby rychlý hledání, že si takhle můžete založit klan. Je to opravdu skvělá věc. Takhle si založíme třeba ještě nějaký klany, ve kterém jsou youtubeři, nebo jakkoliv, prostě jo. Vůbec nevím, jestli tohle můžu dělat kolídři. Možná to může udělat jenom lídr. Fakt nevím. Ale nebylo by nejlepší, kdyby to mohl dělat zase každý, že jo, nebo kolídr, protože aby si pak nezakládali tam klany svých kamarádů, protože pokud se nepletu, tak těch klanů tam může být maximálně 30. A aby jich tam nebylo zase moc a nebyly tam sami zbytečný klany, tak doufám, že to bude jenom pro lídra. Samozřejmě bychom se nějak mohli domluvit, kdyby tam hodně lidí chtělo nějaký klan třeba, tak by to šlo, jako místa je tam na to dost. Tak, a pak tu máme teda Something new is in the air. Tak tady je hodně jakoby věcí, kterým ani já moc nerozumím. Třeba tady máte buďte připravení, anebo promiňte, něco v tomhle smyslu. Pak je tady že můžete nyní jakoby skončit clan war, nebo jako war, jako boj. Můžete nějak bez toho, abyste to nějak jakoby vzdali tu bitvu, to jako přesně nevím. To mi zase můžete poradit vy, co znamená všechno tady v tom. Tady ty tři řádky, takhle, jakoby ty, všechno tady to. Prostě to mi nějak nejde do hlavy, jako pak je tady třeba, co vím, tak je tady, jasný. Že když třeba vidíte, že dříve, když se stavěl mortar, vymyslím si, tak se vám jenom zobrazovalo, jak se staví a nic jinýho. To stejný tady, dříve by se jenom zobrazovalo, jak se staví, ale teďka se to v červeném poli, jak vidíte, tak se tady zobrazí jakoby to, kam to došáhne, takže si můžete prohlídnout, jak je to velký, můžete si to hned nastavit, třeba když máte i ten X-Bow, tak si můžete nastavit, jestli ho pak rovnou chcete do vzduchu nebo na zem, jako takhle nahoru nebo takhle dolů, myslím, což je opravdu super. Tady to je jako pěkný, je to teda takový detail, ale pěkně to udělali. Pak si můžete všimnout hlavně, to jsem si všiml, to tam nepíšou, že mají zdi úplně jinou grafiku, než na kterou jsme zvyklí. Svítí mnohem víc. A já, když vám to takhle úplně na max přiblížím, tak si můžete všimnout, že ty zdi jsou jakoby zabořený do země, což nebylo. Oni byli jakoby jen tak takhle přidělaný. Prostě tady byl replay. Doufám, že ho najdu. Asi nenajdu. Prostě tady, tam byly pětkový zdi. Jo, tady je to taky vidět. Podívejte, ty zdi byly vždycky takový vysoký, takový vohnutý.
a teďka jsou úplně takový rovný a je to takový, je to tak příjemná změna, musím říct, je to pěkný. Ty krystalky se moc jako nehly, ale všechno je zabořený do země, i ta zlatá zeď vypadá úplně jinak než normálně. No a ten etek nás s opuštěním teďka nějak nezajímá. Ale ta grafika je opravdu úplně jiná. A pak nevím, jestli je to vždycky po updateu, nebo jestli to bylo přidané navždycky, ale je to úplně super, protože nyní můžete upgradeovat zdi za elixíry, což je opravdu vzácný, už to tady jednou nebo dvakrát bylo a vždycky to zrušili. Já si myslím, že to je jenom po updateu, možná je to daný tak, že týden po updateu můžete upgradeovat zdi za elíky. Takže já to samozřejmě využiju a hned budu upgradeovat za ty elíky. Pak si tady dáme ten, jo, to jsme dávali těch 6 barbarů, tak to si teďka doděláme. Ať máme plnou armii a můžeme jít útočit, protože i těch pár barbarů může hodně zachránit situaci. Takže si dáme upgradeovat barax, protože na tom já teďka makám, ale to už by jsem byl zase u let's playe. A z goldíku nic neudělám. Jo, z těch elíků si můžu dát tady upgradeovat jednu zeď, jak můžete vidět. Když dáte i select row, tak si tady můžete taky upgradeovat za ty elíky, jo. To je prostě stejný, jo. Teď to rotuju, to jsem nechtěl. Dobrý. Jo, ono, ježiš, teď jsem si rozklikl tu za těch 500 tisíc, to jsem čučel teda. Jo, takže tak. A pak jsem si ještě všimnul, když jsem útočil na gobliny. Tady, jo, tady bliká, že už skončila Clan War, OK. A všiml jsem si, že když jsem útočil na gobliny, tak mají taky úplně jinou grafiku. To si hned ukážeme, protože jak můžete vidět, tak ty stromy vždycky byly vidět prostě takový, jasně, že je to počítačový, ale bylo to prostě vošklivý byly ty stromy, i ty šutry, všechno změnilo grafiku. Překlik lidi. A hlavně si můžete všimnout, že vypadá úplně jinak i tato, tady to je takový porostlý víc, a tady ta Town Hall u těch skřetů vypadá taky úplně jinak. Ježiš, já se vždycky překliknu. To je jenom takový zase skleška, ale můžete si všimnout, že mám teďka Queenku na pěce, která má i tu ability, což je opravdu super. Střílí takový, jakoby šípy krásný, takový rychlý hodně, dobrý šípy střílí. No ale to už zase jdu z cesty, takže opravdu já jsem s tímhle updatem strašně spokojený. Zase třeba už to mám jenom prostě si to takový pocitově, ale přijde mi, že třeba tady ten Halloween Headstone svítí trošku víc než kdy jindy. To mi můžete napsat. Jo, pak se změnilo písmo. Jenom o trošičku, prostě o malinký kousíček mi přijde, že se změnilo písmo. U toho requestu, že když teďka vám to neukážu. Nevím, jestli mě to rychle doplnějí. Ale bylo tady prostě full. Je takovým malinkým písmem, je to úplně jiný, opravdu úplně jiný. A když si tady rozklikneme ten klan, já nechtěl Archera, Luďasi. Já tam mám, že dostaneš kick, to mám napsáno, hele, bacha na mě. Je tam full, řekl bych, že jo? Není. Kolik ještě zbývá? Ježiš, 3, tak tam něco rychle dejte, hošani. A jak je tady jakoby ta záložka, tak si můžete všimnout, že nápis tady, popis klanu je taky mnohem menší než býval. Takže změny jsou opravdu gigantický. Jak můžete vidět, máme teda klan level 4, pak je teda ten luxusní update. Takže já si myslím, že u nás, hlavně pro mě, se klaško hejblo zase o mnohem hodně dopředu. Jsem strašně spokojený, ty záložky, jakoby, jak tomu říkám, já jsou taky skvělý. Pak tady to vzdušný, to je takový jako zajímavý, no. A bude to určitě dobrý na to zpomalení těch, protože je pravda, když si vezmete, že tu armádu, co chodí po zemi, zpomalujou zdi, ale tu vzdušnou nemá co zpomalovat a právě díky tomu vyvinuli tady ten Air Sweeper, který to vlastně vyřeší. Takže je i super, že si ho můžete rotovat, je to takový, jako, že bych to ani nečekal, že se to bude takhle rotovat, jako úplně. To je po menších kousíčkách, to jsem se, že to půjde na 4 strany, ono to jde do 8, jak vidíte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, asi tak. Takže i ten Air Sweeper je luxusní. Opravdu suprovej update. Já doufám, že jsem vám tímhletím videjkem aspoň trošičku pomohl, že jste se dozvěděli, co na co je. Pak je tady teda hodně změn ohledně grafiky. Celý je to tady, opravdu hodně se toho tady změnilo, dokonce se špekulovalo i o Town Hall 11, ale zase
už to slibujou, jak dlouho, že jo, lidi. Takže pokud se vám tohle video líbilo a pomohlo vám, tak prosím zanechte like. Pokud máte nějaký názor a pomůžete mi teda s těma spodníma novinkama tady dole, teď se omlouvám, že jsem na tom tady hrábl, tady to, tak mi taky napište, mě to opravdu zajímá. Já jako něco si teda přeložím ještě a třeba na něco přijdu za videem, to já vždycky takhle až po videu si to se s tím. Ale opravdu tohle jsou takový rychlý informace, protože update proběhl, update jsem si stáhl před pár minutama, opravdu. Takže já se s váma loučím, dejte prosím odběr, like a komentář, mějte se a užívejte si update. Čus! Já věděl, že jsem na něco zapomněl. Lidičky, neodcházejte, ještě jsem vám zapomněl ukázat malilinkou drobnost. A jde opravdu jenom o malou drobnost, už se tady zase opakuju. Rozklikneme si jinýho hráče a třeba když si tady rozklikneme Benjamina, který je z nějakého klanu, tak tady můžete vidět, že se zobrazuje pod jeho jménem Klentek, vlastně jako, no, Klentek, prostě takováhle drobnostka. Takže tohle by bylo všechno, ještě se určitě ozvu, protože jak se znám, tak jsem zase zapomněl na fůru věcí, takže se mějte, čus.